Jdu předat první výhru, ten voucher do tureckého Beleku, úplně libová výhra pro celou rodinu. I tyhle ty pobyty padají, takže určitě soutěžte s tady drinkem, já už se nemůžu dočkat, kdo vyhrál pobyt pro celou rodinu v Turecku, hoši. Hoši, vítejte. Čau, já jsem tady. Já vím, já jsem fanoušek. A jak se jmenuješ? Kuba. Čau, Kubo. Čau. Dobrý den. Ty seš? Alex. Ahoj, Alexi. Dobrý den. Dobrý den. Předávám. A teď komu ale? Asi oba dva. A kdo měl to štěstí? Kuba to koupil a já jsem ten kód použil. Takže půl na půl. Dobře, tak takhle předávám. Je to teda pro 4 osoby na 5 nocí, ten úžasný Belek. Těšíte se na to, Bogány? Ano. Jo. Jo, hodně? Ano. Zeptám se, vy jste věřili, nevěřili, že padla výhra? Nevěřili. Kluci, když vyběhli, tak jsem si myslel taky, že si dělají srandu. Aha. Tak jsme to potom teda zkoumali a potom, když ještě pán volal, tak jsme byli z toho v šoku teda. Jo, vítězové! Turecko Belek padl, je to tak. V říjnu jedem do Beleku, je to tak? Ano. Poletíte letadlem, letěli už jste někdy letadlem? Ne. Jenom já. Jenom vy, takže pro vás nový zážitek se vším všudy. Vanilková oplatka byla vítězná, je to tak? Ano. No tak jo, tak pošlete prosím vás potom fotky, videjka, jak jste si to tam užili. Je to vaše, je to vaše. Děkuji moc. Vy soutěžte taky s tady drinkem a cukrovinkama, protože šance vyhrát tady prostě je.